jen tak cestou dovolí a snad bude mráz a nebo cokoliv, tak na chvíli zůstaň stát. Tradiční vánoční výstava v ateliéru Duke a galerii Dudycha v Litomyšli byla letos ještě o poznání barevnější než ty předchozí. Každoroční prezentaci keramiky Jiřího Dudychy, který se aktuálně zabývá převážně bronzy, totiž rozšířila výstava malířky a výtvarnice Aleny Cikové. Ta navrhuje i módu a protože své barevné kreace dokáže přenášet na látky, říká, že její obrazy lze i nosit. Mě nebaví, jak ty lidi jsou takový šedočerný. Zapsklí. Jo, a je to prostě, protože když byste se podíval skrz ty lidi, tak oni jsou barevní, ale oni se bojí jít s tou kůží na trh a tak my jsme tady, abychom je to naučili. Ano, přesně. No, to je jednoduchý. Předvánoční recept. No, místo rohlíčku bubílková březinová. No. Cikovou vezmem taky. No, cikovou můžeme. Ne, to je vánočka. Krmí se tmou, zmrazí výsmíš. Není zapotřebí slov, už jsou znavená, znavená. Nad městem spí tlaková. Za vozem černý. Broděj se lidi úvozem stejný. Jen se k sobě trochu tulej. Zima strápená, strápená. Život je psem tak málo věrný. Zuzana Bubílková se na výstavě představila ve své méně známé roli návrhářky šperků. Prezentuji tady, co vytvořím na krk, na ruce a podobně, jo. Takže jsem tady udělala takový stolek a musím říct, že já teda jsem barevnost vybírala právě podle Alenky, ale musím dělat i takové, které nejvíc jdou, to znamená, že lidé jsou strašně konzervativní, české ženy chtějí stříbro, stříbrno černé a bílé, na nejvíc trochu červené do toho, jo. A to je základní, základní barevnost a všechno ostatní je takové, jako, že to už je to pro trošku takové jako jiné ženy. Ten standard je tohle, takže já to musím tak kombinovat. A to, co prodávám tady, tak vlastně v normálních stáncích a tak, tak to až tak nedávám, to jo, protože to nejde na odbyt. Ty nejseš na normální stánky, pochopte. Já nejsem na normální stánky, no přesně, jak ty nejsi normální ženská. Ne, to jsem nikdy nebyla. Já jsem tady za hudební předěl. Ano, já jsem za slovní vložku. My jsme taková siamská humorná dvojčátka. Se srdce filmy puklej v pán. Se srdce filmy puklej v pán. Mraky to zvěstují, jak kolem si cestují, že ten, kdo vás hledá, jsem já. Aktuální výstava v galerii Dudycha potrvá do 23. prosince v obvyklých návštěvních hodinách uvedených na webu. Případně lze otevření předem domluvit i telefonicky.